A já bych to tam zkontroloval, pane, někdo vám tam ničí okna. Radši toho nezáda chyťte dřív, než vám tady rozbije ještě něco jiného. Dámy a pánové, vítejte u nové série, kterou jsem mohl hrát klidně na počítači, ale nemůžu, protože jsem si zlomil klíční kost. Půr me! Budu tady fťukat v každém videu, budu to všem připomínat, protože se na to jinak všichni budou v těch komentářích ptát. Co o téhle hře vím? Ty vole, že to natáčelo spousta youtuberů, že to byl Early Access. Viděl to někdy dokonce někdo? Natáčel to někdo dokonce? I don't know. Je to vůbec nějaký příběh. Ah. Smrad a míček, oh yes. Ty vole, jak daleko jsi ho kopnul, ty vole, že musíš takhle makat. Oh wow. Ty vole, co jsem, jako nějaký peř? Kopnu prostě do míče a běžím se, ty vole, ten ale letí kilometr. Oh můj bože, co to je? Volk simulátor, ojojoj, hele, podívej tu 360 po cestě, hop, ty kraso. A pořád si běžím, za svým míčkem, ty vole, do toho míčku fouká vítr. Ha. Ty vole, tam tahaj kočku za ocas, ne? Ten chlap ju zabil! A nebo jenom šlápnu kočce na ocas, kdo ví? Ale něco se tam stalo. A já to jdu teďka zjistit. Ty vole, on jí prostě mutnul. Oh, co si jenom počnu? Oh, půrme. Počkej, počkej, ale... Pane, pane, já nemůžu chodit! On mě doslova chytil? Co se se mnou stalo? Co to je za hru? Ty vole, stejně tam brečí nějaký smrad, ty vole, že mu nekoupili novýho iPhonea. A já s odřeným kolínkem jsem se probral pryč. Můžu chodit? Můžu chodit. Tak já to nechápu, ale já jdu nahoru teda pro klíč, nebo co já mám dělat? Já prostě obtěžuju úplně random člověka. Já jsem sem běžel jenom kvůli míči. A najednou jsem se ocitl tady a vloupávám se k někomu domů. Ale dobrý den, sousede. Jak se tady ty věci používají. Oh, takhle. Jo, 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 jo. Pane sousede, já jsem na útěku. On mě prostě odnese ven. To je jeho obrana. Zavolám policajtům, zavolám tvým rodičům, dám ti na prdel. Ne. Prostě tě odnesu na trávník. Buď hodnej. Lehni chlapečku a čum jenom takhle prohlížej si oblaka. Buď spokojený. Ještě nechal otevřít dveře, abych se třeba mohl vrátit, že jo. Dobrý den, sousede. Jsem zase zpátky. Jasně, potřebuji ten klíč, který je nahoře. K tomu, abych se dostal do těch sklepení. Za jistou dámou. To je někdo tam pěkně dupe. Můžu se tady schovat? Můžu se tady schovat jak svině. Já ho přichytračím toho debílka. Halo, jak se dostanu nahoru, ty vole, on tady nemá schodiště. Co bych to vzal tady po té skříni, ve? Co? Ty krávo. Jsem parkourista a ty vole jak svině, ani tohle nevylezu. Pane sousede, ale, tady to není váš dům. Ne, tady to je veřejné prostranství. Co vy mi můžete na veřejné prostranství? Asi prdlajs, co? No, tak se běžte projít, já mezi tím půjdu k vám domů. Jak se netka otočil? Co ty tušákuješ, kamaráde? A tady bych možná potom mohl nějak vylézt, ne? Nejde to otevřít, mám na tom moc vošunčelý pasoury, na to bych potřeboval klíče, abych to otevřel, je mi to jasný. A tady to je ale krásný navstup, hello, hello. A můžu to otevřít. Fak, já ho tady slyším. Chci, že mě přijde pozdravit? To je zamčený, no. Takže tady jsem už byl. No hele, cizí postel. Je na čase v ní vyčistit ty špinavý boty zevnějšku. A, no když ho jsem po cestě šlápnul, tak si to tady pořádně vytřu. Nice. Tak se nemůžu... Můžu! Tyve, ty jsi skrčil teda jako prase.
Jsem skrčený. Jsem nervený. Jsem skrčený. Ah! Co jsi to po mně hodil, rajče? Ty vole, on po mně hodil rajče. Jen jsem, ani jsem nemrk. Jenom jsem ho zahlít a úplně, už jsem uměl v ksichtě. Můžete mě říct, kde máte ty schodiště? Ty vole, na mě on proskočí oknem, aby zmlátil to kluk a ještě po mně hází rajčata. Chlape, vy jste nemocný. On si šel schrupnout? Nice. To až spínká, tak co mi on vymůže, že jo? Oh, nice. Kamo, já to prošel a teďka by tady mohly být ty blbý schodiště třeba. Tebe tady nikdy nejsou schodiště do toho patra. Počkej, ale já se tady asi schovám, viď? On to mě ví! A odde jsem děl se na trávník k sousedům. Co tady mám dělat, ty? Zaklepat na sousedy? Já to udělám. Halo? Posílám mě k vám, pan soused. Tady nikdo nebydlí, nebo co? Proč můžu chodit k jiným lidem? Proč? Na telefon. Já mu ho můžu zčasit. On tady močí do hrnku, když to potřebuje v noci. Ale počkat, pozor, vidíš těch bot? Určitě s ním někdo bydlí. Nebo bydlel. Nám by mě neměl vidět, jak já jsem u něj doma. Hej, pane sousede! Já jsem pořád nic nenašel. Kde to sakra jsem? Kam je to ten soused odnes? Oh, nějaká výhruška. Chceš ucáknout sousede? A, soused po auto nehodě, jo? Oh no. Ty vole, myslíš, že mu tam splestivila sváča, na kterou zapomněl, když naboural? Ty vole, to je neštěstí. OK. A je super parking, ty vole. Ten hodně spěchal, když šel domů. Já můžu vzít krabici. Je po něm hodím. On má se navštěvu. Já mu tady rozbiju všechny okna, co tady má. Tohle se kačkou. Kaž to, pane, já vám ukážu. Čat, víš co, já ho nalákám. Já ho nalákám sem, typílka. Hej. A já bych to tam zkontroloval, pane, nikdo vám tam ničí okra. Radši toho neřáda chyťte dřív, než vám tady rozbije ještě něco jiného. Ty vole, může jít dopryč? Tak si mě odneste ven, pane. No, čus. Prima. No ta, já už jsem zase nikde jinde. Stres, tady to jsou nějaký sousedovy vzpomínky. Oh, pane sousede, watch out. Co se to tady asi děje? Oh. Tak moment. Tak čí jsou to teda vzpomínky? Můžete mi říct, kde je ten váš debilní klíč? Vy tady určitě něco schováváte, já to vím. Ale já nevím kde, pač tady nic není. Já vám to tady trošku uklidím, pane. Když vyšíra se setěl lek. Tam já nemůžu? Já se nechám srazit. Ani to nemůžu. Já v té lekze nemůžu umřít. Pane, přejíte mě. Dobrá práce. Tak, dostanu se sem teďka, prosím. Tvě, tam něco je. Kamo, tam je klíč. Tam je klíč, tam se potřebuji dostat jak svině. Kaž to. Vem tohle krabici, vem tuhle krabici. Tady se tady hodně nahromadily ty krabice, co? Jsou vůbec ode mě? Tohle bude nadlouho. Dobře. Vidíš ten klíč, kamo? Já chci dovnitř. Prosím, nechte mě vlíst dovnitř, horo. Nepodělávě mě, potřebuji aspoň něco, kamo. To jsou ty dveře, které jsou zamčený. No tak aspoň vím, že to, že ten klíč je tady. To je blbost! Já nevím, what? Teď se to tak blbě ovládá, proč by to po mně chtělo takovou kravinu? Normálně ten tejpek vzal krabice, vyskládal je tady nahoru a vylez díky tomu na střechu, ale tam se úplně blbě leze. No tak tohle to teda, to mě z toho něco praskne mezi nohama. Dobře, vem si to, vem si krabici jedna, vem si krabici dva, vem si krabici tři. Vem si krabici 4. Neříkej mi, že tohle to mám dělat. Co to je za trash? Já to rozkopu. Ty vole, já tam prohledávám dům celou dobu jak úplný debil.
ale já to mám tady skládat na sebe, když jsem to zkoušel. Neskoušel jsem dávat ty věci na sebe samozřejmě, protože když jsem úplný retard, protože jsem si říkal, že ta hra přece nebude takovej zloduš. Ale ta hra je hrozný zloduš. Jež to je mega zloduš. Tady ta hra. Neříkej mi, že jsi takovej zloduš. Ty hro, vyskákej nahoru. Vidíš, jak blbě se leze jenom po tomhle? A teďka tady jako mám naházet krabice pod sebe, jo? Šte plepost. Rozkopu tu hru. Ohohoho, ta se zaparkovala krásně. Hola, hej. Krabice pomáhej, tak. Ještě jednu tam hodím pod sebe, jo? Koukej na to. Uj. To byl grif, ty vole. To byl triček. Ještě jednu to zkusím, jo? To je na prd, ty vole. Zkusím to takhle. Hop. Ty jsem nejlepší. Co teď? Tak. Hejá. Yes! Je! Jo, teďka mi došlo, že já potřebuji ještě jednu krabici na to, abych ji potom prohodil tím oknem! Třeba můžu nějak proskočit, já to zkusím. Hele, jsem kid, mám ostrý lokty, hajá! Ty jsi takový debil. Teďko rozflákej tu okno, zipe. Hajá! Jo! Jo, se snad nikam dostanu v tomto let's play! Tyve, ještě, že existuje YouTube. To si ten debílek teďka odamkne ty dolní dveře, přiběhne sama a vykope mě, tak já budu fakt prskat. Je to zamčený? Ty vole, můžu se prosím dostat aspoň někam? A co tady ta páčka dělá asi, ha? Zatočím si páčkou. Co ta páčka udělala, nic? Co to sakra? Vždyť do prči tady doslova je stěna? Kde jsou ty rádoby dveře, co by tady měly být? Co tady to? Nemůžu se tím otočit? Ho! Ho, ho! No tak to je fakt super, že jsem si to teďka otevřel, no. A co dál? Tyve, to je trash. Co mám dělat? Není ti pomoci. What? Kdy? Kdy se tohle stalo? Najednou je to tady vyražený, what? Ah! Zlatý klíč! Juuu! Zlatý klíč! Vem ho! Ježiš, já ten kontroler nenávidím! Mám ho! Yes! Oh baby, čum na to. Čum na to, jak ho použiju. Haja. Vážně, zlatý klíč nepasuje do zlatého zámku? To jsi takový retard? To je neuvěřitelné. Ale teďka jsem zapnul větráček, ne? Díky tady tým blbostem. Když jsem zapnul páčku, tak větráček pofrčí. Větráček frčí! Hohoho, na plný koule! Už to tady jede. A když tady to vypnu, tak si vypne větráček. Tak k čemu to je? Cvak, cvak, cvaky, cvak. Použij to na zámek. K čemu to je? Oh, tam je další klíč! Puste mě dovnitř! O, hele! Hele! Další klíč! Nice! Nice, baby! Já pořád nevím, jak se klíče používají. Ale tady ten bude pasovat do těch stříbrných, bo já to ti říkám. A! Ne! Sousede! Já jsem se dostal úplně legálně! Fakt! Bylo otevřeno! Když je otevřeno! Ale bože, já jsem nejhorší utíkač na světě! A nejhorší naháněč. Debil. To je hýzni se tušit. Ok, hele, jdeme odemřelo tady ty dveře. Nehází po mě rečátko! Tam mám zlatý klíč. Musí jít prostě do zlatého zámku. Proč mi to nefunguje? What is... Hrozně se mě dělá prostě jenom srandu! Co to je? Co to za trash? Nemůžeš si to prostě najednou odemknout, když já na to jenom tak jako koukám? Tenhle klíč asi tam nepasuje. Ne, ne, já nemám teďka klíč. Kde mám ten klíč? Kde je ten klíč? On se nikam vsáknu. Doprčic, kde je ten dementní klíč? Tady je. O, chvála bohu, mám tě klíčku. Klíčku, já tě mám. Já tě mám a už tě nikdy neodevzdám. Jak se odemyká, ty vole. Ty vole, já potřebuji otevřít ty dementní dveře. A oni se stejně otevřeli tím klíčem, jenom já ho nemím používat. Protože až takhle zoufalej jsem. Děláš si srandu? To je klíč od auta.
vole! Co? Tahle ta hra je tak random. A... Tímhle se používá klíč. Od kdy? Kdy? Ukaž mi settings. Cože je tohle to? Use? Use? Just to suffer. No! Nebudu natáčet v 11 v noci. Jsem debilní. Ty krávo. Tak teda jo, no. Tak teda dobře. Tak co jsem to našel? Magnet. Nemetí magnet. Na co mi to je? Na to, abych si přitáhnul ten klíč. Ano, pane sousede. Ano, skáču vám tady po plotě. No, cože, rajčátku do ksichtu si zasloužím? Domeček. Debílku. Kámo, přitáhni ten klíč. To nejde? Já si za ně srandu? No, proč mi to nejde? Fakt to pořád nemůžu přitáhnout? Ty vole, na co mi ten magnet je? O, super. Vem to. Vem tu věc. Vem to. Ty retarde. Mám to nebo ne? To je on to jakože má, ale přitom nemá? Jsi debil. Tak já nevím. Tohle si vezmu taky, hele, páčidlo. To se mi bude hodit. Kámo, jestli se páčidlo nedostanu přes dveře, tak už přes, tak už ničím. Hello there, Gordon Freeman se vrací do akce. Nemůžu to vyšperhat? Tady tím. Ty vole, můžu! Kámo, vem ten klíč už. Vem už ten klíč, přestaňte mě dělat kreténa. Vem jenom ten klíč. Come on. Oh yes. Ty vole, já jsem nejdál. Pane sousede, já vás tady slyším, jak tady obcházíte kolem. Ale já už jsem, ty vole. Tak zatrce, já už to zase zahazuju, ne. Tyve, dobře já. Tyve, jo, jsem šplhač. Šplhač. Kamo. Kamo. Teď tady vyšetřuju případy. Už jsem tady. Už jsem v tom cizím pokojíčku, no nice. Hodně pěkné, tady je ten dementní klíč dolní. Tyhle, vem ho, šmam ho. Mám ho. Tak, hele, ty teďka odsuň tu blbou židli. Odsuň tu židli, ty joudo. Kam umíš odsouvat židle, ty retarde. Čum na to, hajja. Teďka bych se dostal sem právě. To si děláš, kozy? A já tam nechal páčidlo! Ale na co mi je páčidlo, když mám tady ten červený klíč. Kámo, už nic nepotřebuji. O, spíká jako miminko. Jdeme pryč. Bye bye. Jsem ve sklepení. Jsem v tom sklepení. Oh nice. Oh nice, dámy a pánové. Já jsem se někam dostal. Oho. Takže co je v sousedovic sklepení? Se dozvíte až v příštím partu. Jestli toho budu vůbec natáčet, Kriste, tohle bylo něco hroznýho. Jestli chcete další díl, prosím, hoďte like. Jo? Jak se dalšího dílu nedočkáte, tohle to byl pure pain. Natočil jsem to hodinu a půl. Kriste, všecko mě bolí. A to jenom díky tomu, že jsem hrál videohru. Ano, mám těžký život. Mějte se a zatím čus.